ten domeček byl postavený už v roce 1697. A byl to vlastně čtvrtý domek, který vůbec v Harrachově byl postavený. A když tam byl na návštěvě profesor Jiřího a viděl ten domeček, tak říkal, tak to je jediná architektura, která za to v Harrachově stojí. Žili tam předkové Jiřího, byl tam pradědeček, dědeček, rodiče a pradědeček tam zřídil tu dílnu brusičskou, která je vlastně jediná v Evropě. Taková brusírna nikde neexistuje. Prostě je to takový genius loci, protože Jiří strašně miloval ten domeček. Vždycky se v něm cítil velice dobře, protože to byla jeho minulost. On vždycky říkal, že je strašně důležité vycházet z historie a vycházet z těch lidí, kteří tam žili. Je to tam zachovalé tak, jak to bylo, protože manžel nikdy nechtěl, aby se tam něco měnilo. Nikdy nechtěl, abychom tam něco zmodernizovali. Je to opravdu unikát, který stojí za to, aby byl zachovaný. Ten dům je úplně úžasný. Je tam hrozně cítit ta historie a ty staré doby. V muzeích se to těžko udělá, taková atmosféra. To prostě musí být přirozeně přítomný v tom místě. I tam to prostě je. Cítíme se být zodpovědní za zachování toho místa, protože v něm přežívá památka na velkou část historii rytí a broušení v České republice. A já jako rytečka mám zodpovědnost i za svoje řemeslo, který bych moc ráda, aby zůstalo naživu a aby po něm zůstaly stopy. Chceme dát umělcům příležitost pracovat v prostředí domu s velkou sklářskou historií a s velkým zázemím. Myslíme si, že ten dům by měl patřit sklářským výtvarníkům z celého světa. A proto potřebujeme vaši pomoc, aby jsme byli schopni tohle místo zachránit pro další generace. To je důležité, protože Jiří hrozně pořád mluvil o dědictví, že zachraňovat věci z minulosti a předávat je dalším generacím.